Zdravím všechny sběratele a fanoušky našeho podcastu. Dnes se nacházíme na speciálním místě a tím je dílna Legendary Cards a doupě pana Hrbka. Dobrý den. Dobrý den vás, zdravím všecky, děkuji. Tak, tohle to je místo, kde vlastně vznikají všechny poklady. Můžeme tady vidět tavičku, razičku, možná vám to potom ukážeme, ještě vložíme to do videa. A dnes začíná mistrovství světa. A ještě než začne mluvit o vašich dvou nových produktech, o helmičkách Expectation, tak nám řekněte, protože spousta lidí vás dneska těch mladých sběratelů už ani nezná, protože vlastně burzy tolikrát nejsou. Jak jste se vůbec dostal ke kartám? To už je nějaký rok. No, já jsem vlastně začal s kartama, shodou okolností vlastně, přesto když jsem vlastně chodil sem, že já jsem se vrátil z vojny, v 87. roce začal jsem chodit sem na permanentní stupenku, tu už mám letos 37. Jo, a nějakým způsobem jsem se vlastně dostal, když tamhle otevřel Petr Halada s Martinem Čepelákem ten krám, v 93. roce začal jsem tam pravidelně chodit, jako přesně jako každý, jako první burzy v domě odborů, protože a na Krakově, že jo, vlastně v domě odborů jsem přišel dřív, protože jsem tam nahoře bydlel, jasně. Jo, v Kubeličce, jo, takže takhle jsem tak nějak jakoby k tomu přičiknul, no. No, pan Hrbek byl kotelník HCS. Jo, a no a vlastně první licence dostalo tady firma APS. O, APS, jo. Pak OFS a pak jste se rozhodl, že už to chcete nějak změnit trošku tu lineu OFS a rozhodl jste se jim trošku s tím pomoct. Jo, tak vlastně tenkrát vlastně nějak tady se okolo toho strašně mluvilo a chtěli jsme jakoby to, tak jsem zajel za panem Mrkočem a blahé paměti někdy já nevím, v roce 2012, 13 a začali jsme jakoby nějak spolupracovat, no, protože já jsem říkal, chtělo by to prostě do toho natáhnout trošku té Ameriky. Jo, samozřejmě že jsem posléze dostal od těch standardních klasických sběratelů s takovou tušku, jako za uši jsem dostával prostě hejtíky, protože nebyli zvyklí na paralelní verze, nebyli zvyklí na memokarty, nebyli zvyklí na extrémně nízký limity podpisů, jo, a tak dále, takže jsem to jakoby jako schytával na všech frontách. No tak to je do dneška, ne? Do dneška. Jakékoliv vlepšení je pro spousta lidí na škodu. No, tak dneska to máme trošku jinak, dneska se věnujeme hodně nějakým jakoby technologiím, i když my jsme v tomhletom docela konzervativní. Jakoby, no. Mně se jakoby ta úplně extrémní nablejskanost, ne to, když prostě se mi někde chce, tak samozřejmě použiju nějaký efekt, abych úplně standardně odlišil paralelku, tak to jako jo, ale nikdy jsme nedělali jakoby takový ten tisk přes masku, jo, že prostě tam opravdu, jako máte, já nevím, v OPG Platinum, 36 verzí třeba, nebo něco takového. Já to teda takhle úplně přesně nesleduju, ale vím, že tam něco takového existuje. Panini udělal rekord, Panini ve fotbale v Premier League 2021 udělal 41, protože vlastně začaly vycházet ještě ty Asia T-Mall a takovýhle, a byly tam paralelní verze Zebra a tak, takže. No, tak já jsem tady vlastně stavil takový ty série, které měly 6 paralel, a už jsem jakoby měl jakoby to, no ale tak jako z začátku se to lidem líbilo i nelíbilo, pak se nějaké to postupně začali zvykat a pak se to postupně vlastně naučili takhle dělat jakoby všichni, kdo tady vlastně jakoby kdy do karet dělal, takže já si myslím, že ta cesta asi úplně správná byla, že to nebylo jenom o tom, že prostě ty OFSka před rokem 2013 jste měl pozbíraný za já nevím, koupil jste box, potom jste jo, prostě a měl jste pozbíraný za 14 dnů, jakoby. Jo, když jste sbíral nějaký tým nebo prostě nějaký určitý lidi, měl jste to za chviličku. A to přece to je strašně jednoduchý, jakoby, jo, jako to. No, ne každý jako sbírá jako já opíčka od 72. No, a v životě to nemůžu sbírat, jo. Člověk si musí dát těžký cíle, nezbírat takhle za takovýhle série. OK, switchneme se do roku 1920, to byla vlastně poslední série OFS. Jasně. A tenkrát došlo ke změně, založení Legendary Cards a od té doby vydáváte spíš menší série, exkluzivky. Tak. A co máme tady před sebou? Expectations je očekávání.
Takže Jasně, to je, předpokládám, že to očekávání, co se stane na mistrovství světa. my vlastně, když jsme získali tu licenci na tu reprezentaci jako takovou, bylo to jednoduchý, normálně jsem tam zašel a normálně jsem se zeptal, je-li to možno, bylo to možno, byla mi řečena cena, jasně, koupil jsem, končí jako veškerý dohadování, jo, jaká bude podsvazová podpora, no, velmi skromná, ale zaplať pánbu za to, jako, že opravdu nějakým způsobem se o mě tam ty mladí marketéři starají, jakoby, že mi pomůžou mi s podpisama kluků, pomůžou mi s různýma dalšíma věcma ohledně oficiálních log a těchto těch všech věcí, takže člověk nemusí nic pracně schánět, ani vyrábět, překreslovat a tak dále, takže. Což je super, protože vlastně dřívější práce by bez, když to tak řeknu, známých a lidí, kteří se pohybovali v těch kartách, vlastně Přesně. nešla. Jo? Všichni si myslí, že to je prostě jako úplně super jednoduchý, ale vlastně, já nevím, když pomluvím s Pepu z Brna, jo, nebo spousta lidí, kteří vám scháněli Přesně. ty podpisy, tak Určitě. vlastně dělali to v podstatě zadarmo, nebo dostali potom nějaký boxík od vás navíc A nebo nějaký recepčně, promokarty, jo, no jasně. jo, tak ale bez nich by to jako nešlo. Jo, Určitě. jenom aby jako lidi věděli, protože spousta lidí vůbec jako netuší, jaká je to vlastně práce. Můžete nám když tak popsat, jak vlastně, bavili jsme se o té licenci, že musíte nejdřív si ji vysoutěžit, že jo, jsou schůzky, právníci dneska, všechny ty věci, jak probíhá, když řeknu od toho prvního podepsání té smlouvy, jak probíhá výroba karet až po finish. Pak musíte vlastně hodit vlastně na papír v podstatě, nebo dneska do počítače všichni, že jo, a tohle to musíte nějaký vymyslet nějaký záměr. Jakoby. Takže chtěl jsem jít tou cestou, jakoby tohle vlastně ještě s novým společníkem, jako s panem Hopem, jsme se vlastně dohodli, že půjdeme tou cestou, kdy prostě kdokoliv se v reprezentaci objeví, tak musí vlastně dostat kartu. Jo, nesmí v tom být žádný chaos, prostě a jedeme hezky všecko od první akce v sezóně až do podstatě poslední. Jo, to znamená, že vlastně jsme si rozhodli, že vlastně, co se týče toho očekávání, jsme udělali vlastně jakoby půlku sezóny. My jsme tu sezónu prostě přepůlili a někdy, když dá pán Bůh a budeme všichni zdraví a půjde to, tak by mohla být třeba na konci srpna ještě nějaký jakoby zúčtování nebo něco podobného, jako zatím máme pracovní název, jako by zúčtování nebo vyúčtování nebo něco takového. Když bylo očekávání, musí být zároveň i Takže zúčtování. results nějaký budou. No, OK, takže tady předpokládám, nebo respektive já už to vidím, že jsem to rozberoval. Tady jsou prostě první turnaje Eurohockey Tour, to znamená Karjala tam je. Karjala a Swiss Hockey Jo, Game. super, super. OK, plus tam jsou holky. Přesně, holky byly v Liberci, odehrály turnaj. My už jsme nemohli z kapacitních důvodů nebo vůbec výrobních důvodů jsme nemohli čekat na jejich mistrovství, kde ta sestavička byla ještě asi o dvě trošku pozměněná, ale to jádro už bylo v tom Liberci. Potom Jasně. tam byli kluci, kteří hráli o Vánocích mistrovství světa 18. dvacítek, Jasně, dvacítky. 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 A vlastně A legendy. a legendy. Legendy jsme vybrali zase tak nějak jako spíš z té pozice lidí, který dobře znám a který vlastně vím, že by mi jakoby, asi jakoby neodmítli podpisy. Jo. Je teda pravda, že v dnešní době už prostě to je, začíná být tak, že i ty legendy, některý, jako neříkám všechny, už dneska si za podpisy nechávají jakoby svým způsobem platit. Ale většinou jsou to lidi, kteří hokejem vydělali nemalý penízky, takže ty peníze jdou většinou na charitativní účely. Jo, třeba pan Reichl, jo, z Litvínova, tak ten podporuje dům důchodců v Meziboří. Tímhletím pan Dopita se stará o následnou péči. Jo, to znamená, že jakoby mají ty peníze, jdou někam vždycky za nějakým účelem, že Což je to je super, fajn. což jsme měli vlastně stejný na burze, kde vlastně to šlo na daci, že jo, fotbalových internacionálů, jo, takže každá korunka, ono se řekne, že to je pár peněz, ale prostě každá koruna je dneska jako dobrá. Víme všichni, co kolik stojí. Dobrý, a to jsme se dostali k tomu produktu, ale mě spíš zajímalo zadání, grafik, knihařina a takovýhle věci. Jak to Tak probíhá? je ten Je to... proces složitý, no, jako upřímně vlastně v tom produktu máme 143 unikátních karet. Když vlastně si projdete celý checklist, tak to, když nemluvím o paralelních verzích a o těch mutacích, takže je tam 143 jakoby karet v checklistu, plus ještě ty memorabilia karty, plus ty podpisovky a tak dále, takže
to je jako docela záběr na reprezentaci, myslím si, že, a je to pozor půl sezóny. Já si myslím, že to je záběr na reprezentaci, které jako to vycházela, já jen dřív vycházela, vždycky 100-kartový checklist a tohle byl konec, že jo. Jo, takže jako takhle, asi s tím práce je, no ale plně bych jakoby zrazovat nechtěl, jo, jsou okolo toho No, tak to je jasný, to je jsou jasný. různý prostě okolo toho porady, dohadování, stovky hodin, jo, schůzek a různých věcí. A pak teda se to začne najednou z té tiskárny valit na vás. No a nejenom tady je to malinký, tady vlastně dělám nějaký prostě ty dokončovací práce, číslování, nějaký ty efektové dražby, že jo, a tak dále. Takže vlastně potom máme ještě jednu ve Zdibech máme třídírnu udělanou vlastně z takový malý dvou garáže, nebo z dvou garáže, a tam máme vlastně třídírnu, kde vlastně se tomu věnují normálně lidi, kteří se zvem jakoby i brigádníky, ale dělají to s náma už vlastně asi 7-8 let, takže se o ně No, nebojím. a jak je těžký třeba zakomponovat do té karty, protože prostě je to několik vrstev, jak je těžký zakomponovat tam kus dresu, což je to nejjednodušší, kus hokejky, pusle, nebo teďka vlastně jsou tam vlastně, jak se národní tým vrátil ke svému tradičnímu národnímu znaku, místo toho kresleného lvíčka, No, jasně. tak jak je těžký tam dát ten měď nějaká, nebo nějaký kov? Tak konkrétně třeba ty znaky vlastně pro mě vyráběl specialista, řeknu tadyhle nahoře na severu, ne úplně přesně, ale je to vlastně pán je v podstatě odznakář medailér. Jo, takže on vlastně tyhle ty věci jakoby běžně dělá. Takže jenom prostě, když mu dáte námět, jo. Tam jsme to ještě odlišili, že ta 20. verze má standardní odznak, jakoby zalitej pryskyřicí, jo, a ten vlastně ta staromosas, jakoby, která má připomínat taky u těch nižších limitů. Jasně, No. jasně, jasně. Jinak samozřejmě každá ta věc, která se vlastně takzvaně kašíruje do těch tlustých karet, jak když to řekne, jo, z laického pohledu, tak má to své zákonitosti. No. Musíme, vždycky se poradíme o tom, máme výborný knihaře, vlastně, protože to je vlastně v podstatě knihařská práce. Máme výborný knihaře, který ty materiály znají, vždycky nám i raději, co máme vlastně pořídit, jak to máme, jak se k tomu chovat, jo, a tak dále. Takže o těch tloušťkách, to všechno, oni tam mají vlastně to ploudry magnetický, na těch si zkoušejí, jestli to takhle ten sandwich, který vytvářejí, jestli to bude fungovat. Jo, jinak se chová hokejka, kterou nám tady zase jeden kolega jakoby, jo, prostě upravuje ještě, aby byla tenčí. Jo, ty plátky, když se rozřeže hokejka, jinak se chovají lapačky, vyrážečky, betony. Jo. No je to věda, je to věda. Jo, plus asi materiál papír, ne? Ten taky tě věda vybírat papír, ne? Přesně, papíry se strašně mění, jako ta Korea, Čína, která vlastně tomuhle z tomu odvětví opravdu vládne. V podstatě vždycky jednou za 2 roky mění kompletní papírový program, všechno se snaží zlevňovat, zlevňovat a zlevňovat. Některé potom věci už vůbec nemůžete používat. Teď jsme úplně vyřadili jsme určitý jeden druh kartonové lepenky, jako která byla dřív krásně bílá, teď se nám jako stěhuje do nějaký barvy slonové kosti a prostě už to nechceme, tak Jasně. jako se stěhujeme zase k dražšímu výrobku. Bohužel tyhle ty věci všechny se strašně zdražují. Jako. To je jediný, co tady prostě jakoby potom brání tomu, aby ten produkt byl v nějaký rozumný jakoby cenový relaci. A na druhé straně se teda těm Američanům taky nedivím, protože asi bojují se stejným problémem. Jakoby, No, tak zdrží se všechno samozřejmě. No, no. Co, ty produ samozřejmě ty produkty vůbec nejdou srovnávat, protože NHL je něco jiného než Česká liga nebo reprezentace, nebo vůbec prostě jako naše produkty jako takový. No. No, tak stejně se to prodává, vždycky tohle to je prodaný, jo, takže co si budeme povídat v podstatě. Jasně, no, tak Jo, celý náklad pryč. je to rozdistribuovaný na našich vlastně velkoobchodních partnerech, včetně vás, takže jako víte, jakým způsobem se to prodává, neprodává, tak Jo. asi to můžete zhodnotit, jestli je to prodaný nebo ne. No ne, tak jako jde o to, abyste neměli plný sklad, jo? To by potom nedávalo asi smysl, že jo? Některé věci, které má člověk, k ním má i trošku jako pocitový vztah a říká si, tohle by mohlo být přece zajímavý. Jako udělali jsme projekt, jako chtěli jsme si to vyzkoušet, jak to funguje třeba na té 18 na Hlinka Gretzky Cupu. Jo, hezký momentky, prostě jo, standardní jenom malý projektík, který jakoby to, a ten v podstatě jakoby asi máme víceméně jakoby polovinu skladem.
Jo, protože to je taková jakoby úplně okrajovka. moc okrajový a moc přesný záběr na určitou, na jedno mužstvo, vlastně na jeden tur, na jeden ten. Potom třeba vlastně jsme udělali vzpomínku na první vlastně samostatný český medailisty, jo, bronzový medaile z 93 z Mnichova. Děkuji, jo, to už vlastně jsme byli samostatná Česká republika. Tak jsme to chtěli tak nějakým způsobem jako uživit, protože byla výborná parta hokejistů. Myslím si, že neměli ani moc podpisů, neměli prostě nic zase bez memorabilia, v záležitosti z té doby už prostě nejde v podstatě jako rozumně nic, za rozumný peníze nic získat, takže jsme jakoby vsadili spíš na podpis a tohle. A taky, samozřejmě, neodhadnete ten počet, máte zase spoustu zboží ještě skladem. To je jenom třeba kvůli tomu pro ty lidi, kteří jakoby schánějí některé ty karty, protože jsem, že člověk sleduje trošičku okrajově ty média a ty lidi si mezi sebou baví, nemáš tohodle, schání třeba, nevím, prostě někdo schání jedničkový karty z toho produktu a jako, jo, já můžu říct, že prostě tady ještě ve skladu je 25 caseů, takže. Ale vlastně, opravdu to byla dobrá série, nebo je to dobrá série z toho důvodu, přesně jak jste říkal, protože spoustě hráčů, kteří tam hráli, tak vlastně už to bylo takový, že už končili tu kariéru a nebyla to ta úplně ta zlatá generace od té Vídně do toho roku 2003, takže vlastně jim neměli, buď měli minimum karet, třeba konec extraligy nebo takhle, ale spousta jich podle mě mělo první podpisy tam, ne? Určitě, jo, určitě, takže to byla taková ta doba bronzová a jakoby... Dřív nic nevycházelo, že jo? Přesně, jenom prostě jsme to takhle chtěli jakoby odstartovat, vzpomínku na tyhle, že jo, vedlo to tam vlastně, v podstatě, když to řeknu, tak to vedlo Břízka, že jo, s Otou Janeckým, jo, bylo to jako prostě příjemný zpestření jakoby toho prostě jako, že zase to prostě neděláme standardně, prostě Sparta, Brno, jo, a prostě, jo, na rovinu můžu říct, že já jsem si opravdu s gustem od těch karet odpočinul, protože to vlastně bylo, začalo to být každý rok jako svým způsobem stejným. Když jsme se snažili ten design měnit, aby to bylo něčím vždycky zajímavý, ale bylo to jakoby náročný, furt jakoby, jo, řekněme, že ty sestavy se moc neobměňujou, jo, v našich podmínkách přijde, já nevím, 7 nových hráčů do každého týmu, většinou z toho druhého, jo, takže... Ne, tak to nemůžete srovnávat, tak si vemte Upper Deck Series 1, Series 2, to je tohle stejný v podstatě, jako jo. Jo, a teďka ještě Extended, takže 750 karet, stejný design a vlastně oni změní vždycky, jestli to je vodorovně nebo svislé, prostě ten popis a taky nikdo nedává na to, jo, takže... Jasně, ale tak je to 30, 32 týmů, tuším, 32 týmů a tady je 14, takže... No. Takže jakoby je no, ale to... jako myslel jsem s tím designem, že samozřejmě vždycky jo, to je stejný jako loni, to je stejný jako 2016, ale tak všechno, co šlo, tak už bylo vymyšleno na světě, jo, takže... Přesně, jako... přesně, ty karty prostě jsou tady, nevím, 60 let, jako, nebo 70 a to je jako prostě už jako, ať chce, nechce, tak prostě jakýkoliv prostě ten designer, tak ten grafik, ten designer prostě, tak se musí něčím inspirovat, jako to. Dobrý, to jsou kartičky. A teď mi povedz, co je tohleto. Protože o kartičkách si můžeme povídat hodiny. Ale tohle mi byl můj pološílený nápad, jak udělat vlastně suvenýr k mistrovství světa. Jo, a vlastně jsme si vymysleli takovou jako zábavnou věc, jako do vitrínky. Pokud se to lidem bude líbit a budou to chtít pozbírat, tak si myslím, že to je jakoby asi ještě i za rozumný peníze a jako docela hezká věc, si myslím, že je to takový jakoby symbolický, jo, spousta lidí bude namítat, tyhle kluci už v těch jofách nehrajou, bubu, jo, tohle to neděláte přesně. A my jsme právě brali tuhle tu přilbičku, protože ona je taková jako, jakoby váže se prostě k těmhle těm, jo, když začínala ta právě ta zlatá generace, tak všichni dohrávali v těchto přilbách. Prostě, jo, ten Jaromír je tím přece jakoby úplně, jakoby, to, když jsem vždycky říkával, že mu neslušel. Jako, no já tam spíš vidím Albiho, nebo přesně, Kyselu, Ruča prostě. Přesně, i ten Guma je na začátku focený v podobným typu přilby. Oni se ty přilby stejně vždycky v nějakým dvou, tříletým obdobím tak se vyvíjeli. No ale je to jako skvělý nápad. Je to skvělý nápad, protože poslední, co asi vybavuju, tak Pináklovi dal helmy, masky 97. 8. Jo. To je pravda, no. A musím je za to obdivovat, protože to bylo prostě, já si myslím, že to byl nadlidský úkol, jakoby, jako třeba konkrétně u těch brankářských masek.
Jako samozřejmě, ano, dobře. Uděláme vlastně přípravu, uděláme konstrukci, vyrobíme masku. To není problém. Jako prostě, jo, zase na nějaký bázi prostě plastovík z toho krásně vypadne, z té mašiny vypadne ta maska. A teď co s ní? Jo? Ten, jako mluvil jsem tady vlastně s těma staršíma airbrushema, nebo těma... Co dělá airbrush? Co dělá airbrush tu, na ty masky, já jen pan Korál a pan Hušek, to jsou legendy tohohle z toho, co tady vyráběli ty designy už, já nevím, vyrábí to tady 30, přes 30 let. Jo, jakoby, když vlastně se přišlo na tyhle z ty masky moderní, tak říkali prostě v téhle velikosti, jste zešílel, to nejde prostě, jako. Jako ano, dobře, nějaký človíček, který to bude mít jako zájmovku, tak vám vystřihne, vytisknete to na 3D tiskárně, pak to budete, já nevím, čistit, pucovat, jo, a nějakým způsobem vám to někdo nastříká, nějaký, ale opravdu harakiri, jo, prostě nějaký člověk, který tomu dá x hodin a v životě se to nemůže jakoby nějakým způsobem jakoby dostat jakoby mezi lidi, jako pořádně. Jako. No tak ten Pinnacle to taky tak neměl. Oni měli jenom 8 masek, myslím, že jo? A, protože přesně. To měl ke kartičkám, že jo? Přesně. Jo, vlastně to, co tenkrát to jsem nepochopil do dneška, kolik variant produktů Pinnacle 90, 98 vyšlo, že jo? Plechovky, tam byly kartičky, přesně. Do toho byly ty puky, pak tam byly ty dvojkarty, které se zakládaly do sebe. Ty měli prostě jo? V tu dobu pak měli jak... oversize karty, přece no, oni zkrachovali potom, ne? Taky Pinnacle. No jasně, jo? Měli prostě tu nějak jo? Měli nějaký kreativní období, no, šílený, no nebo jako. Vydělali spousta peněz v těch 90, tak se rozhodli, že udělají jako poslední Final Series, jako jste udělali v extra no, jasně, no. Dobře, tak co je tohleto? 99 kousků od každého. Přesně tak. Hráče, který vlastně vyšel tady. Je to tak? V podstatě je to tak. Hráč. Udělali jsme takový jakoby finální výběr. Jo, jako možná, že tam bude někdo jakoby trošičku ošizený, ale vlastně udělali jsme finální výběr 30 lidí. A tady rozšíříme teďka ještě vlastně kvůli tomu, že pan Rulík teda zkoušel možný i nemožný a vlastně volal lidi ze všech koutů světa, jakoby, tak ještě vlastně budou rozšířený checklist, bude o 10, o dalších 10, jo, to budou ty Zadinové, Vránové a všichni Palátové, ty, co, Palátové a všichni ty, co teďka Gudás a tak dále a tak dále, všichni tyhle ty lidi, co přijeli, no a vlastně budeme mít jakoby takovou jakoby kolekci pochybu, že by to chtěl někdo pozbírat jako celý, ale spíš tak nějak to mám, jako k tomu mám vazby jako k regionálním jakoby, jo, odchovanci, který hrajou prostě tohle, jo, prostě, že jo, jsou to jejich takzvaně jejich hráči z jejich regionu a tohle, to, no. Říkám, spousta lidí bude říkat, moderní, proč jste neudělali moderní přilbu, no, protože tohle to je taková jako symbolika, myslím, jakoby, jakože to tady, jakoby to, samozřejmě chystám se udělat i nějaký, jakoby přes léto legendy, až se vlastně všichni na chatách, jakoby to, až se budou vracet zpátky do Prahy, jo, po chatařské sezóně, tak obejdu všecky svoje milované dědečky, jak já říkám, familiárně, jasně. Jo, takže uděláme jim nějaký odstín prostě retro, jo, takový ten světlejší a je nějak jinak vyzdobíme a obrendujeme. Okay. Každopádně tady ta maska, teda tady ta helma, každá má v sobě štítek, tam je přesně dané číslo, všech je jenom 99. A během mistrovství vlastně budou i u nás na krámu, kde se můžete koupit a hlavně u pana Hrbka na stánku v Autoareně? Já miloženě, my jako stánek Autoareně mít nebudem, protože tam je to všecko jako IHF jako, a je to mimo naše finanční možnosti, aby jsme si tam stánek zařídili. Ale vlastně ve foaje vlastně Harfy má stánek Střída Sport a ty jsou vlastně naši vlastně jakoby hlavní partneři a partneři svazu. Jo, Česoloho, takže prodávají tam, budou tam prodávat veškerý merch, jakoby to ty helmičky můžete najít potom vlastně určitě i v síni slávy. Takhle mi to marketéři na svazu řekli, že prostě to využijou, že budou i vystavený v síni slávy na prodej. Jo, a víme, už síně slávy už je otevřená? Síně slávy je otevřená od 8. teďka, to je dneska máme kolik 10. tuším 2 dny, otevřená a jak si to tam umístějí, už takzvaně nafasovali zboží, už to zkoušeli prodávat v Brně a tak dále, my taky. Sledovali jsme, jak se na to lidi tvářejí. Jo, bylo to hezký sledovat přesně ten, jak to fungovalo prostě.
tati, tati, ne, pojď, a teď jako ty rodiče za ty ruce rvali, jo, jako, jo, ne, pojď prostě, jo, jako nepočítaj s tím, vlastně dneska, když jdete na hokej, tak je to šílený, že prostě musíte mít spoustu peněz jakoby na to vyčleněný jako z rozpočtu rodinného, tak jako. No a to ještě jsme se bavili, že v Brně stojí pivo půlku, co v Praze, že jo? Ano, přesně, půlku, co v Praze. Jo, takže tady by ta helmička měla být dražší. No a pak pro takový ty ultra sezběratele, když to řeknu, jako, který jakoby úplně suvenýrová, tahle suvenýrová verze nezaujme, tak jsme vlastně od toho širšího kádru, myslím, že jsme zvládli, než to prostě zúžil pan trenér, tak jsme zvládli asi 32, podepsat 32 lidí, jakoby, a vyjde vlastně taková, vlastně z překvapení. Tady vlastně jsou ty přilbičky, jsou tady vlastně takhle označený, víte, co kupujete, máte to už jakoby to, vlastně bude verze, kde tady bude prostě jenom signature, authentic signature a vlastně budou podepsaný. Kluci se tady podepisovali do tohohle z toho jediného prostoru, volného, většího, jo. Samozřejmě, aby se neporušili ten brand, ta Škodovka samozřejmě jako neodmyslitelně k těm přilbám jasně, patří už nějaký drahný léta, že jo. V České republice patří. A ty budou v jiném limitu? Ty budou v limitu 12. My jsme ty kluky nechtěli aby moc. Každý, aby jsi to každý nedošel za ním a nepodepsal to sám totiž. Přesně jo? Tak, a tak samozřejmě zase potom tady na tom informačním štítku bude i limitace jako jasně, od jedničky do 12. Takže. No každopádně si myslím, že každý sběratel kromě Popky Pastrňáka by mohl mít i při natáčení videa tady tu helmičku, protože je to prostě jako hezká proprieta, doplněk na stole. A Sbírají se přece figurky, že jo, léta letoucí, přesně, že jo, McFarlane a tak dále a další jo, a další, jo. Že jo. Jo, takže tohle je prostě jediná záležitost. Myslím si, že to ještě nikdo nedělal. Vím, že teďka se dělali, ještě když byla Syn Slávy, jak se představovaly ty malé helmičky z těch 30. a 40. let, ty masky. Jo, ale to byly přívěšky na klíče, že jo, v podstatě malý. To bylo jo, maličký, no, to bylo strašně, maličitý, jo. Jo, a vlastně nebylo to. Ač to vlastně není takhle na první pohled, tak jako tohle je v podstatě třetina původní velikosti, takže jo, jako, že to tomu člověku nepřijde, ale prostě fakt opravdu jsme to chtěli udělat v takový nějaký velikosti, aby už to bylo, jakoby, aby si to člověk mohl vzít do ruky, aby to nebylo malý a aby to nebylo takový, jakoby to, no. No super, tak jo. Tak já moc díky za pozornost. Ještě teda, než se rozloučíme, tak navážu na název Expectations. Jaký máte expectations, jaký máte očekávání od turné, který dneska začíná? No, tak já mám takové očekávání, že prostě vlastně nebo názor, ne očekávání, ale názor mám takový, že se asi naše trenérský štáb se rozhodl hrát hodně ze zajištění obrany. Bude se tady asi zkoušet, pokoušet, kopírovat něco, jako že co hrál Třinec v playoff v extraligy, tak nevím, jestli to na mezinárodním poli půjde, ale já myslím, že jako když prostě to vemou jako opravdu jako dělají dobrou partu a budou opravdu jeden za druhýho bruslit, přesně jako to dělali ty Třinečáci v playoff, jo, tak že nějaký úspěch by se mohl narodit, ale to je spíš, jako je to zbožný přání, no, jako samozřejmě všichni tady přivedli mladý bruslivý týmy, tak uvidíme, co s nima dokážeme odehrát, no, jako. No, tak budeme to muset hrát tou chytrostí. A jak dopadne mistrovství světa a kdo vyhraje, nebo respektive o to si dáme soutěž, o tady jednu helmičku. Jasně. A takže nám pod video nám pište, jaký dva finalisti budou, jaký bude výsledek, kdo vyhraje. A z těch správně typujících potom odměníme vítěze tajtou jednou helmičkou. Přesně. A aby, když šlo tak, aby jsme nebyli lakomí, tak tomu přidáme ještě takhle jednoho expekta, který je vlastně, a zůstane nám tady jeden vlastně jako vzorkový archiv. Poslední z celého toho, okay. Který využijeme určitě ještě na nějakou další soutěžní nebo charitativní záležitost. Takže moc děkujem. Jeden z vás teda, takže musíte, když zipnete dva, tak vlastně je to jasný. Jeden budeme potom losovat. Jeden z vás vyhraje boxík za 1880 korun, druhý vyhraje helmičku a podrobnosti my dáme do popisu, dáme vám tam taky odkaz, kde si můžete helmičky koupit. V podstatě dáme tam odkaz si, respektive napíšeme, že se dají pořídit před hokejem. Doporučuji spíš asi kupovat po hokeji,
abyste to netáhli, abyste to netáhli na ty zápasy. I když vlastně, když začínají zápasy 2020, tak už harfa asi bude zavřená, to bude jako těžký. Já myslím, že tam budou mít určitě, jestli mají nějakou dohodu, jo, že to FAE bude to ještě nějakým způsobem jakoby určitě do, minimálně do druhé třetiny toho zápasu, že bude ještě otevřený. Jakoby, no. Každopádně neváhajte, je jich 99 a víte, že ta mánie, kor, kdyby se udělal nějaký úspěch, což budeme samozřejmě fandit všichni českému národnímu týmu, tak ta mánie je velká. A můžou se samozřejmě vyprodat nějaký hráči. Půlka už jich je pryč v podstatě skoro, no, fakt jako když jo, to řeknu. No, tak super, tak super. Každopádně moc děkuju za pozvání a dneska budem fandit. Budem, no. Ještě jsem teda chtěl, já se omlouvám, no, panu, pojde. Že to zase panu Rotovi takhle narušu, tak ještě teda, jako, když už prostě jsme jakoby firma a chceme lidem jakoby posloužit a vyhovět, tak jako samozřejmě ta přilba může být na přání toho výherce. To znamená, když to bude Pardubák, dostane nějakýho Pardubáka jakoby z repre, nebo když a tak dále a jasně, tak dále. Jasně, to jsme neřekli, tím, že jich bude 40, tak vlastně pokud budou skladové zásoby, což ještě by mohly být, tak by neměl být problém. Vítěz si může zvolit hráče, kterého bude chtít, za předpokladu, že to uhádnete. Jo? Tak moc díky a budeme se těšit u dalšího podcastu. Mějte Buďte se. Buďte zdraví, mějte se, na shledanou. Ahoj.